Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. Dnes bych se chtěl podívat na další zajímavé filmy, v tomto případě to budou převážně seriály s finanční tematikou, tedy buď o investování nebo nějaký dokument nebo podle skutečné události, co se stalo v nějakém roce, kdy byla třeba krize, nebo o zakládání podnikání a tak dále. Věřím, že ti, co tento kanál sledují už delší dobu, se podívali do starších nebo na starší videa, kde jsou právě filmy s investiční tématikou o tom, co se stalo v roce 2008, dokumentární film o tom, jak vlastně peníze vůbec začaly, a další zajímavé filmy jako Sociální síť, o Steve Jobsovi, o založení McDonald's a tak dále, kde tyto starší videa pro nové odběratele dám zde do popisku videa, abyste se na ně mohli podívat. A my se teď podíváme na pět zajímavých nových buď filmů nebo seriálů. Tento je tedy z roku 2016, jmenuje se Startup, to už nám tedy hodně napoví. Vidíme, že na CSFD má tedy hodnocení 75%, což rozhodně není špatné. A o čem tedy tento seriál je? Po roce mimořádného růstu se neregulovaná síť Arachnet stává cílem agentky NSA Rebecky Stroud, která slibuje, že se do této sítě za každou cenu infiltruje. Příchod tohoto nového protivníka spolu s tajemným návratem Izzy z její nešťastné cesty na Kubu vytváří mimořádný tlak uvnitř společnosti a staví proti sobě dřívější přátele. Takže rozhodně to nebude jenom o tom startupu nebo jenom o tom podnikání, ale budou tam různé zápletky. Vidíme, že je to tedy thriller, krimi, takže to může být zajímavé a může to být takové odlehčení od té investiční tedy tématiky nebo od toho investování, taková zajímavost. Jdeme na další. Tento seriál se jmenuje Sektor nebo Industry, taky má hodnocení 70, je to tedy drama z Ameriky, Velké Británie, kde tedy seriál Sektor je zasazený do vzrušujícího světa mezinárodních financí, sleduje skupinu ambiciozních dvacátníků, kteří se snaží budovat svou kariéru a budoucnost. Mladí absolventi soutěží o omezenou nabídku stálých pracovních míst v jedné z předních londýnských investičních bank. Takže to může být taky zajímavé, je tam se ještě hranice mezi spolupracovníky, přáteli, milenci i nepřáteli, takže tady bude takový souboj o bankovní sektor, vlastně o práci, o pracovní pozici, ale pěkné hodnocení taky. Další seriál je seriál Ozark, drama, krimi, thriller, hodnocení 82%, takže to už může být zajímavější pro mnoho těchto, tedy pro vás, co máte rádi filmy nebo seriály s vysokým hodnocením, kde tedy Martin Birt se živí finančním poradenstvím. To už je blíže naší tématice. Společně se svou rodinou žije v Chicagu, se svým kolegou se pustí do riskantního obchodu s drogovým kartelem. Aha. Neúspěch neohrozí pouze kariéru samotného Birda, ale bezpečí celého rodiny. Nezbývá nic jiného, než za dočasné působiště vzít resort na plošině Ozark. Takže může to být taky zajímavé. Další, čtvrtý, je Zaprodaní bance, 71% hodnocení. Opět je to drama, thriller, německý, vidíme. Poté, co je neprávem vyhozena z prestižní lucemburské investiční banky Credit International, dostane mladá talentovaná investiční bankéřka Jana Lajkmenová nabídku práce snů ve Frankfurtu pod vedením vynikajícího Gabriela Fengera, ředitele pro investiční bankovnictví ve společnosti Deutsche Invest. Jana se tak náhle musí vzdát nejen svého zaměstnání, ale také přítele a jeho pětileté dcerky. Bude toho mít asi v práci hodně. A páté,
Pátý seriál je seriál Mythic Quest. Hodnocení 71%, je tady psáno jako komedie, takže poslední takové na odlehčení, vlastně nový z Ameriky 2020-2021, kde teda seznamte se s týmem, který vytvořil největší multiplayerovou videohru všech dob. Na pracovišti, kde se bodují nové světy, rodí se hrdinové a vznikají legendy, se ty největší boje nesvádějí ve hře, ale v kanceláři. Takže může to být opět něco zajímavého, toto je ze světa tedy e-sportu, založení teda týmem nějakých buď přátel nebo kolegů, nějaké zajímavé tedy počítačové hry. Takže to je tedy z dnešního videa všechno, chtěl jsem vám opět na léto, máme tady tedy další měsíc, měsíc srpen, najít nějaké nové filmy nebo seriály právě nejen s finanční tématikou, ale aby se právě zabývali tím, aspoň ten děj se týkal toho, co se na tomto YouTube kanále snažíme tedy naučit a dozvědět. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Pokud už jeden z těchto seriálů jste viděli nebo ho máte už rozsledovaný, tak klidně napište, který třeba z těchto pěti je nejzajímavější, nebo pokud jenom jeden jste třeba viděli nebo zatím rozsledovali, takže je opravdu dobrý, že třeba má ještě lepší hodnocení, že se vám opravdu líbí, tak za to vám taky moc děkuji. Pokud jste tady noví nebo ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, stále je vás tady hodně, co tento YouTube kanál sledujete a nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zaškrtnout, moc vám za to děkuji. Mějte se tedy hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.